Chlupe, pojedeš se mnou za Ladou? Chlupe, pojedeš se mnou? Uděláme si výlet? Pojedeš? Chlupe, mluvím s tebou. Pojedeš se mnou za Ladou a za Verunkou? Chlupe, mluvím s tebou. Pojedeš se mnou za Ladou a za Verunkou? Pěkně jsme si to nacvičili s tou taškou. Pojedeš se mnou? Chlupe, mluvím s tebou. Pojedeš se mnou? V opice chlupatá, pojedeš se mnou nebo ne? Kočičáku, ty mě neslyšíš? Ty jsi ohluchla? Chlupe, pojedeš se mnou nebo ne? Já jim to řeknu, že jsi nechtěla jet. Já řeknu, že jsi nechtěla jet na oslavu vánočního večírku. Pojedeš se mnou? Chlupe, pojedeš se mnou nebo ne? Chlupe, tak co? Jedeme nebo ne? V opice, řekni něco. Pojedeš se mnou? Chlupe, pojedeš se mnou nebo ne? Kočičáku, taky mám říct, že jsi nechtěla jet? Dobře, tak pojedeš až do Hubenova, jo? Ty chceš podrbat, že? Tobě je úplně jedno, jestli ty holky budou sami nebo ne, že? Mám tě podrbat? Chlupe, mám tě podrbat? Ty se mnou dneska nemluvíš, protože jsi jela v té přepravce, že? Já ti to řeknu. Já to s tebou zkusím. Prostě pojedeš, jasný? Co? Prostě pojedeš. Jasný? Je ti to jasný? Pojedeš. Zkusíme to, jo?